vlastně, to je jedno. Vítáme vás u našeho dalšího dílu, naší předvánoční série videí a co na mě tak koukáš? To budeš mílu probírat. Navážeme vlastně na předchozí video, kde jsme vlastně dělali hloubkovou analýzu pleti, analyzovali jsme ji, zjistili jsme, jaký typ pleti dotyčný má a teď vlastně doporučíme tu základní péči, co by měl každý vlastně dělat, pokud se nějakým způsobem chce starat o pokožku, po pleť. A v čem vlastně ta základní péče spočívá? Vlastně spočívá ve 3 krocích. První krok čištění, druhý krok tonizace a třetí krok hydratace. Bez těchto 3 kroků se opravdu neobejdete. Tak a Zlato, teďkon mi řekni, proč čištění, proč musíme tu pleť čistit? Tak se tě ptám poprvé, když jsi mi to představil, to artistry. No, tak proč to mám čistit jako tu pleť? Co mi to pomůže? Tak pleť se musí čistit z toho důvodu, aby měly zbytky make-upu, nečistot a přebytečného mazu. Druhý krok, tonizace. A proč nemůžeme Zlatí přeskočit vlastně tonizaci? Proč nemůžeme rovnou použít nějaký krém? Protože při tonizaci se uzavírají pory a vlastně, když jsme přeskočili tonizaci, tak dojde k tomu, že se pory neuzavřou a budou se víc a víc zanášet. Tím pádem budou náchylnější na černé tečky, na bílé tečky a vlastně všechny nečistoty, které na pleť dopadnou. Tak, přesně tak. Takže nezapomínejme na tonizaci. A třetí krok? Hydratace. Třetí krok je hydratace a ta je důležitá pro všechny typy pleti. Je jedno, ať máte suchou nebo mastnou, tak hydratace je důležitá pro všechny typy pleti. A nemusí Zlato vyčistit pleť? No. Jo? Tak jo. To je pro problematickou pleť na takové ty lepší věci. Hrdina. Teď si nanáší lokálně, takže a pěkně střídat prsty. Tak ještě jeden dvousložkový odličovač. Tak, Kája má vyčištěnou pleť. Jaké to bylo? Osvěžující a pěkně hydratační. Já už se těším, až si budu vyčistit také pleť, potom to videjku hned. A doufám, že se vám toto video líbilo, bylo nějakým způsobem přínosné. Doufám, že po dnešním videu už víte, že 3 kroky je minimum a že prvky 2 v jednom, 3 v jednom nesplňují ten úkol, co by měli. Tak se mějte krásně, to bylo od nás vše a nezapomeňte čistit. Ahoj. Čau.